Chris Sharma je americký skalní lezec, jedna z největších osobností tohoto sportu vůbec. Dlouho byl brán jako absolutní jednička, zvlášť poté, co jako první na světě přelezl cestu Realization Biography označenou jako 9A+. Dlouhou dobu měl také titul nejsilnějšího lezce světa. Setkali jsme se na Mezinárodním festivalu horolezeckých filmů v Teplicích nad Metují a zdaleka jsme si nepovídali jenom o lezení, ale mnohem víc mě zajímalo mentální nastavení tohoto fenomenálního sportovce. Jaké to asi bylo, když opouštěl pozici jedničky a když předával svoji pozici Adamovi Ondrovi. Najednou jsme se bavili o chlapské schopnosti zvládat svoje ego, o umění nacházet radost a rovnováhu v životě, i když člověk najednou stárne. A to se týká úplně všech, nejenom horolezců. Chrisi, díky moc, že jsi dorazil a že spolu můžeme natočit tenhle rozhovor na můj YouTube kanál. Jsem rád, že to můžu být. Ahoj všichni. Pokaždé, když s někým dělám rozhovor a podáme si ruku, tak si všímám stisku a pevnosti. Horolezci většinou mají pevný stisk a zároveň jim nechybí cit, protože potřebujete oboje. Myslím, že při lezení je důležité šetřit síly, takže musíš vědět, jak se moc nenamáhat a nestrácet sílu a čas. Takže jo, já šetřím sílu. Netisknu lidem ruce příliš pevně. Tak jsi na lidi laskavý. Já taky tě nechci poškodit ruku. Jako lezec máš nějaké speciální tréninky, speciální postupy, jak posiluješ prsty? Víš, já jsem trošku jiný než většina ostatních lezců, nikdy jsem se na to cíleně nezaměřoval. Myslím, že mojí velkou výhodou oproti ostatním je, že jsem začal s lezením už jako mladý kluk a moje tělo se lezení přizpůsobilo. A myslím, že prostě lezení nejlíp natrénuješ lezením. Máš dva lezce a oba vylezou stejnou cestu, třeba nějakých 9A. První to zkouší 6 měsíců a nakonec si přeleze a ten druhý trénuje 5,5 měsíce a zvládne ji vylézt za 2 týdny. Takže nakonec si oba dva vylezou za 6 měsíců. Takže jsou dva různé způsoby, jak udělat jednu věc za stejnou dobu. Myslím, že na vrchol vedou různé cesty a každý jsme trochu jiný a jinak se učíme. To máš stejný i ve škole. Jsou lidi, kteří se líp učí ve škole a jsou lidi, kteří zase upřednostňují, když je spíš učí život. Například já vzpomínám si, že když jsem měl ve škole španělštinu, tak jsem měl fakt špatné známky. Pro mě to byla jako nedůležitá data, která jsem si musel zapamatovat. A když jsem pak odjel do Španělska a byl jsem tak s lezci, přítelkyně hodně pomáhá, když se člověk má učit jazyk. Jo, jo, přesně tak. Přítelkyně mluví španělsky, což mi hodně pomohlo. Byl jsem v úplně jiné situaci a najednou to nebyly jenom informace k zapamatování, ale opravdu jsem se španělsky chtěl naučit. Myslím, že v lezení je to vlastně podobné. Já potřebuji vidět můj cíl a tím si uvědomuji, proč chci makat, proč si pokračovat. Takže tím cílem je poznat sám sebe, respektive v sobě najít tu cestu, jak dosáhnout toho cíle. Přijde mi, že lezení je teď jako populární olympijský sport, kde je velká konkurence, ale ve své podstatě to je velmi individuální záležitost. Osobní přístup každého z nás k lezení, víš, prostě neexistuje správný nebo špatný přístup, ale jde o to najít si to, co funguje pro tebe. Lézt začal ve 12, že? Ano, 1993. A nepřemýšlel si někdy, že bys chtěl být, já nevím, závodníkem F1, kosmonautem, učitelem, doktorem nebo někým jiným? No, měl jsem chvíle, vlastně bylo docela dost, kdy jsem pochyboval o tom, co dělám a jak v životě dál. Řekni mi o tom něco. Co jsi tehdy říkal? Myslím, co se mě týká, lezení tě hodně definuje, je úplně přirozené zpochybňovat a přemýšlet nad tím, co dál. Víš, je přirozené sám o sobě pochybovat, ptát se. Měl jsem velká očekávání, věnoval jsem tomu spoustu energie a tak logicky nastaly momenty, kdy jsem se ptal, jestli bych se třeba nechtěl věnovat jiným věcem.
Nežijeme v dvourozměrném světě. Je spousta věcí, které člověk chce objevovat. Jo, to je to, co mám na mysli. Život je pestrý a můžeš se v něm naučit spoustu věcí. Vždycky jsem byl otevřený novým zážitkům a zkušenostem a snažil jsem se růst, ale nakonec se k lezení vždycky vracím, protože ho mám moc rád a jsem tam šťastný. Díky lezení mám tolik zážitků a nových zkušeností a právě přes lezení jsem se naučil spoustu nových věcí v mém životě. Přijde mi skvělé, že nás nemusí nutně definovat jenom jedna oblast, ale že lezení je vlastně takové jako okno do dalšího světa. Je to zajímavý způsob, jak cestovat a jak se obohacovat. Takže nevnímáš lezení jen jako sport, ale opravdu v širším kontextu, jako životní styl. No jasně, toto je úžasný přece. Narodil jsem se v Kalifornii a v Evropě žiju už nějakých 15 let. Lezení mě zavedlo do celého světa a zjistil jsem, že většinu věcí umím právě díky poznávání a cestování. Nedávno jsem založil firmu, učím se teď nějak chodit ve světě podnikání, spoustu nových věcí, mluvím několika jazyky a za to všechno vděčím lezení. A proto i moje přednáška tady na festivalu se jmenuje Climbing as a Life Journey, lezení jako životní cesta, protože se učíme za pochodu. A lezení je tak trochu prostředek, díky kterému můžu tyto všechny obohacující věci zažívat. To se mi líbí, tenhle přístup. Když jsi z Kalifornie, umíš surfovat? Jo, jsem ze surfařského města Santa Cruz, takže jo, na surfu jsem vyrostl. Takže máš rád vodu. Miluju vodu. Víš, tam se, protože když jsem se díval na nějaké tvoje přelezy nad vodou, tak tam často plaveš. A říkal jsem si, že ten chlap musí milovat vodu, jinak bys tam nelezl. Jo, i proto mám tak rád Deep Water Solo, nezajištěné lezení nad vodou. Z fotek to vypadá nádherně, podmínky jsou taky pěkný, ale ta vlhkost, ta musí tvůj výkon ovlivňovat, ne? Jo, ovlivňuje to můj výkon. To jo, dnes je i tady docela vlhko. Myslím, že každého z nás formuje naše minulost. Hodně lidí nepřišlo k lezení na umělé stěně, ale třeba skrz vztah k horám. Já jsem měl vždycky vztah k moři a k oceánu, takže jsem do kontaktu s lezením přišel. Chodil jsem taky do hor a pak jsem slyšel o Deep Water Solo, kde se mi najednou spojily ty dva světy, hory a oceán, v naprostou dokonalost. The ocean and the mountains together. It's the best combination. So. I understand. A tomu rozumím. Prosím tě, řekni mi, houká vlak, tak ten nás občas přeruší. Díval jsem se, když jsi lezl El Pontas na Majorce. A říkal jsem si, co se ti v těch pár vteřinách, kdy padáš dolů, honí hlavou? Podle mě musíš být plně soustředěný na kroky v cestě. Pak se něco stane, ty padáš a měl bys spadnout tak, abys nespadnul špatně, nebo nějak musíš zadržet dech, srovnat si tělo. Vlastně okamžitě se musíš rekoordinovat na to, že spadneš do vody. A nebo se to stane automaticky samo. Myslím, že trochu potřebuješ oboje.
Vyžaduje to nějaké zkušenosti. Člověk musí vědět, jak správně padá. Tak tuhle zkušenost si asi získal z Kalifornie. Jo, jo, už od dětství mě pády nevadí. Je fakt, že během pádu se všechno stane tak rychle, že tělo a instinkty taky musí rychle reagovat sami od sebe. Taky si ale myslím, že opatrnost je vždycky na místě. Vnímám tam vyšší riziko než u sportovního lezení. Deep water solo je trochu jako bouldering. Nikdy se nechceš dostat do situace, kde bys padal na hlavu, protože i ze 3 metrů by to mohl být smrtelný pád. Prostě vždycky chceš mít kontrolu nad svým tělem a nad tím, v jaké poloze budeš případně padat. Pořád někde v pozadí v hlavě myslíš na to, že musíš být opatrný. No jo, někdy to jsou pěkně vysoké pády. To jo, někdy vylezu fakt vysoko, ale mám pocit, že díky zkušenostem umím do vody padat docela dobře. Dovedu si představit, že tě možná z druhé strany ta voda zase rozptyluje od samotné cesty. Dovedu si představit, že i vědomí té vody tě úplně může vzdalovat od koncentrace a zase, když spadneš do té vody, tak se úplně celý musíš přeorientovat a říct si, aha, OK, takže to skončilo. Teď jsem ve vodě a čeká mě další příští pokus. Rozumíš, víš, co mám na mysli? Myslím si, že mnohem silnější pocit, než při samotném pádu, zažívám, když lezu a pode mnou vlny bičují tu skálu. Někdy máš pocit, že ty vibrace v tom kameni od těch nárazů těch vln opravdu jakoby cítím a to je pro mě velmi silné. Hodně lidí se mě ptá, jestli jsem někdy dělal alpinismus, ale pro mě je lezení nad mořem silný a podobný pocit tomu, co oni zažívají v horách. Opravdu cítíš tu energii a sílu přírody, jak jsme proti ní malí. Je to neuvěřitelné a děsivé zároveň. Baví mě ta hra mysli a učit se, jak zvládat tyhle situace. Takže pro mě je deep water solo jako alpské lezení, akorát mám na sobě plavky. Takže tím hnacím motorem, to je hledání této rovnováhy. Nevěřím, že těž je nejenom ego, tam musí být něco víc, co tě znovu vrátí zpátky. Miluju lezení, mám klasické lezení, bouldering, sportovní lezení. Většinu roku žiju v Barceloně v Katalánsku a tam lezu hlavně sportovky nebo v gymu. Vybudovali jsme tam takovou krásnou novou umělou stěnu. Je to opravdu neuvěřitelné místo. A od května do října jezdím solovat na Malorku a to je pro mě na úplně jiné úrovni. Můžu se tam od všech a od všeho odpojit a napojit se sám na sebe. Tyhle pocity jsou opravdu úplně jinde, i mimo tu ego stránku lezení. Jasně, ego je určitě vždycky nějak přítomné. Deep water solo je dost abstraktní styl lezení. Obvykle lezeme různé cesty s jasně danými kroky a stopem. Zatímco, když jdu solovat nad moře, tak je to jako jít do přírody a mít s sebou velké prázdné plátno, na které tu přírodu v daném okamžiku nějak interpretuji. Tímhle stylem to je naprosto ryzí. Lezení nad vodou vnímám jako čistý styl lezení. Jenom ty, moře, dokonalá skála. Je to taky dost abstraktní, takže si myslím, že pro většinu lidí je to těžko pochopitelný styl lezení. Když tam jdeš, tak předem nevíš, kde jsou chyty a stupy. A to je právě to, co je na tom skvělé, že v tom směru tě nesvazují žádná pravidla.
And there's in this way there's no rules. When I saw your videos, I think I saw you. Díval jsem se na tvoje videa. A viděl jsem tě, že když něco vylezeš, tak nekřičíš jako blázen a neskáčeš radostí. Mám spíš pocit, že si řekneš, že je ten přelez super. Sedneš si a užiješ si atmosféru toho místa. Řekneš si, jo, je to fajn. No záleží. Někdy je tam spousta adrenalinu. Pak to je fakt vzrušující a ohromující zároveň. A je to tak, že každá cesta je jiná. Abych řekl pravdu, tak většinou v tom technickém směru spíš selháváme, když cestu netopujeme. Je to tak, že v tom lezení člověk mnohem častěji selhává, než dosahuje vrcholu. To se opakuje mnohokrát, než se člověku podaří, aby topoval. Vždycky se ale snažím vidět malé pokroky, které se mi povedou každý den, nějaké malé zlepšení, malý úspěch, něco, co jsem se naučil. A je pravda, že radost z velkého přelezu netrvá moc dlouho. Za půl hodinky už přemýšlím o dalším projektu. Lezení je dokonalá metafora pro život. Je to cesta, kdy top nebo dosažený vrchol jsou až na jejím konci. Ale musíš to brát se všemi problémy, komplikacemi, které ti umožní, aby ses dostal až na vrchol. A ten vrchol je svým způsobem vlastně smutný konec nějakého nádherného procesu. Vezmi si krásu linie El Pontas nebo podobné cesty. Po přelezu si smutný z toho, že už si ji vlastně přelezl. Vlastně ti je líto, že už takovou cestu nikdy poprvé nepolezeš znovu. Moc si vážím toho, že se bavíme až takhle hluboce, že jsi akceptoval i moje otázky, kde se tě fakt ptám na přístup k životu a na tvoji duši. Myslím, že jedna stránka lezení je ta sportovní a ta druhá se týká úspěchu, ale zároveň to je styl života a každý lezec to má jinak. Někdo leze kvůli sobě, kvůli egu. Když jsem četl rozhovory nebo viděl videa s tebou, tak mi přijde, že ty to máš jinak. Že máš vazby jinam, že hledáš rovnováhu a že hledáš ten bod toho míru sám v sobě. Jasně, ego mám taky. To je jasný. Jsem sportovec, chci se posouvat kupředu. Ale lezení je mnohem víc než jenom sport a je úžasný, kam se až posunulo. Je to skutečný životní styl, kdy můžeš objevovat nejenom nový místa. Je prostě nádherný zažívat i to, co je v pozadí toho normálního lezení. Lezu už skoro 30 let a nikdy jsem do toho snad nebyl zapálenější, než jsem teďka. Včera jsem se tady bavil s jedním chlapíkem, s Igorem, který tady v Ádru leze už od 70. let a přijde mi neuvěřitelné, že existuje takový sport, který prostě můžeš dělat celý život. Máme obrovský štěstí, že jsme vlastně lezci. Tohle platí v golfu, ale lezení je lepší. Lezení se mi líbí víc. S Adamem Ondrou jste kamarádi. Natáčel jsem s ním seriál do televize na Balkáně a byl skvělý. Bylo nádherné strávit s ním rok, kdy jsme jezdili na Balkán a on tam hledal po každé nové cesty, pár jich tam už měl vybraných, vylezl úplně nové cesty. Jak to mezi váma funguje, když lezete spolu? Inspirujete se? Nebo soupeříte? A nebo občas se navzájem jako dobíráte jeden druhého, jako kdo bude lepší, jak to je? No, v posledních letech jsme spolu moc nelezli, ale zažili jsme něco úplně výjimečného.
jednu cestu ve Španělsku, La Dura Dura, kterou jsem navrtal a myslel jsem si, že to je na mě moc obtížné, že ji nevylezu, tak jsem to ukázal Adamovi a on zase ukázal mě, že na to mám, že bych to mohl vylézt. Zpětně vidím, jak vzácný a průlomový moment to vlezení byl a kolik jsme si toho navzájem předali. Bavíme se o době zhruba před 9 lety a je úžasné, kolik skvělých lezců se od té doby vyrojilo. Vždycky byli i dřív, ale teď prostě se lezení neuvěřitelně rozvinulo. Tehdy jsme to byli my dva nejlepší lezci na světě, kteří se snažili vylézt tu stejnou cestu na stejném místě. A chtěli jsme posunout hranice a kvůli tomu jsme spojili svoje síly, abychom posunuli hranice celého lezení. Teď bylo to vlastně setkání určitým způsobem dvou různých generací a bylo to, jako kdybych já mu předával nějakou svítilnu. Myslím, že pro nás oba dva to byl jedinečný okamžik, pro mě i pro Adama. A tehdy bylo jasné, že mě někdo musí vystřídat, dřív nebo později. Vem si 15 nebo 20 let, ti lidi říkají, že jsi nejlepší lezec na celé planetě. A na to jsem si mimochodem nikdy nezvykl, je to trochu divný, no ale zároveň je to hezký. Jo, je hezký to slyšet. A každopádně tehdy bylo jasné, že se Adam posunul dál na jinou úroveň, než jsem byl já. A byla tam chvíle, kdy jsem si říkal, ty jo, to vypadá, že bych to možná vylezl dřív než on. A říkal jsem si, no páni, to by bylo úžasné, nebo, protože zdravá rivalita a soutěživost tam určitě byla a je to správně. Já jsem taky jenom sportovec a mám svoje ego. Jo, tomu rozumím. To je přirozená věc, že jsem soutěživý. A právě ta soutěživost v nás často probouzí to nejlepší. Vzpomínám si, že v tu chvíli jsem si uvědomil, že v tu chvíli, kdy mi došlo, že bych to mohl zvládnout dřív než on, tak v tu chvíli jsem najednou začal být fakt nervózní a najednou zmizela ta radost, protože jsem se začal příliš zabývat sám sebou a svým egem a najednou jsem ztrácel koncentraci. To byla velmi zajímavá zkušenost. A když pak tu cestu Adam přelezl jako první, bylo to skvělé. Zasloužil si to samozřejmě a pro mě to zase byla šance vnímat lezení novým způsobem. Bylo úžasné zjistit, že i když už teda nejsem nejlepší na světě, tak moje vášeň pro to lezení byla pořád stejná. Pořád jsem moc chtěl tu cestu vylézt. A vlastně jsem nevěděl, jestli budu chtít v lezení pokračovat, když už nebudu ta světová jednička. Víš, a najednou jsem si v tu chvíli uvědomil, jak moc je pro mě to lezení důležitější, než to, abych byl označený jako číslo jedna. Jo, no to je v pořádku. To moje osobní zjištění, že je v pořádku nebýt ten nejlepší, ale že pořád miluji lezení úplně stejně, to bylo potvrzení, že lezu ze správných důvodů. Byla to dobrá zkušenost a myslím, že jsme se tehdy od sebe opravdu hodně naučili. Moc se mi líbí to, co tady říkáš a obdivu, že jsi schopen až takovéhle zpovědi, protože to musel být naprosto úžasný moment a myslím, že to z jednoho úhlu pohledu musela být těžká situace a že si to úžasně zvládnul. Jo, vlastně jsem tehdy předal žezlo další generaci. Prostě člověk musí přijmout, že stárne, že jsme oba dva různého věku a prostě nejsme stejně staří a je přirozené, že stárneme. Sportu se věnují noví lidé a lezení se neustále posouvá a vyvíjí. A samozřejmě já se vždycky budu snažit posouvat svoje hranice, ale snažit se zuby nechty držet nějakého statutu, to by byla chyba.
chci žít v přítomnosti a přijmout to, co k nám přichází. Taky si v zimě nestěžuješ, že v zimě zima. A naopak. Musíš si užít léto, když je léto, a pak zimu, když přijde zima. A nehořekovat pro jedno nebo pro druhé, co ti chybí. Protože to bys byl vlastně pořád nešťastný. To je pravda. Když jsem si připravoval tenhle rozhovor, tohle setkání, přemýšlel jsem o tom, že ti přes 40 a co vlastně budeš v té další části života dělat. Jasně, ta otázka je možná zbytečná, protože nemůžeš říct, co se stane, ale přijde mi, že jsi připravený na všechno. Hodně inspirativní mi přišel Igor, teď se nepamatuju na jeho příjmení, který má tady na kontě hodně prvovýstupů. A on je živým důkazem, že lesce dá celý život, i když úplně aktivně něco nedrtíš. Pořád můžeš být obklopený stejnými lidmi, mít nějaké svoje projekty, které miluješ, které jsou pro tebe důležité a naplňují tě, můžeš mít svoje cíle. Pro mě je lezení něco jako tvůrčí proces, kdy mám nápad, co chci udělat, třeba vylézt novou cestu nebo založit biznis. Prostě pořád hledám a nacházím nějakou novou inspiraci a mám nějaké plány, sny, které chci uskutečnit. Je hrozně důležité mít vždycky nějaký projekt nebo nějakou vizi, které tě vedou. Může to být projekt na zahradě, něco, co chceš postavit. To je jedno, co, něco, co tě prostě motivuje, a to je ta správná cesta. No a takhle to je určitě i moje cesta. To, co říkáš, se mi hrozně líbí. A musím říct, že jsem si připravil otázku z trochu jiného soudku. Že jsi poctivý a milý chlap, to víme, ale já jsem našel, že v roce 2001 si na světovém poháru v boulderingu v Mnichově neprošel testem na drogy, protože jsi měl v krvi THC. Tak mě napadá, že to s tebou je možná celý jinak, ne? Ty jsi vlastně špatný chlap. Tak jak to bylo? Co se stalo? Tak povídej. No, já si myslím, že jsem byl... Zrovna jsem lezl biografii, víš, to byla úplně první cesta 9A+, na světě. To bylo během toho mistrovství, kdy se mi to zrovna podařilo, takže jsem asi trošku slavil. Takže ty jsi prostě přijel slavit na světový pohár a přitom si to zrovna vyhrál, jako takhle. Jo, jo, takhle to bylo. Já jsem si to jel na ten šampionát oslavit. Víš, že jsem tu informaci našel? V článku, který zmiňoval změnu pravidel v lezení, a tam také bylo řečeno, že se tímto momentem lezení stává profesionálním sportem a v budoucnu bude patrně i olympijským sportem. Tehdy to tak psali. Okay. Lidé si řekli, že od této chvíle už je lezení čisté, bez dopingu. A tak by mohlo být na stejno s ostatními sporty na olympiádě, a to se nakonec i stalo. Souhlasíš s tímhle jakoby přísným konceptem? Jo, jo. Myslím, že to je skvělé, že lezení je teď olympijský sport. Je to neuvěřitelné, na co teď můžeme být všichni jako lezci hrdí. Víš, když jsem před 30 lety začínal s lezením, cítil jsem, že lezci jsme taková jako malá rodina. A tenhle pocit tam je pořád přítomen, ale teď je to samozřejmě mnohem větší a je to olympijský sport, na který opravdu všichni můžeme být hrdí. A to důležité na lezení je, že to ale není jenom ten závodní soutěžní sport, ale že je spousta způsobů, různých druhů, jak můžeš lezení provozovat. A to je to úžasné. Myslím, že téma dopingu je jako veliká diskuze, veliké téma, a já na to fakt nejsem odborník, na nic z toho, ale za sebe můžu říct, že THC nepovažuji za tak veliký problém.
rozhodně to není droga zvyšující výkonnost, takže si myslím, že lezení se i tak zaslouží být na olympijských hrách a že dává smysl, aby se v této oblasti prostě dodržovaly i nejvyšší standardy soutěže. To je naprosto jasné. Rozumím oběma pohledům, jednomu i druhému. Rozumím i tomu způsobu horolezectví té otevřené, krásné rodiny. A rozumím i těm striktním liniím toho čistého olympijského sportu. A byl jsem zvědavý, jestli něco z toho se nestrácí, jestli ti něco nechybí. Protože někdy slyším některé horolezce, jak říkají, a jakmile už se z toho stal olympijský sport, tak je všechno pryč. Myslím, že jedna ze zajímavých věcí na lezení je, že vždycky přitahovalo taky spoustu výstředních lidí. To nikdy nebyl úplně jako tradiční mainstreamový sport, který prostě dělá většina lidí. V našem sportu je spousta velmi jako zajímavých tradic, které je jakoby předávané z generace na generaci. Je spousta věcí, které jdou jakoby proti proudu. Motivuje tě dělat nové věci. A ta svoboda, kterou ti lezení přináší, je prostě krásná. A když se chceš dostat na olympiádu nebo na podobnou akci, tak musíš zažívat vlastní dobrodružství zase trošičku jinak. Lezení je plné příběhů spousty lidí, kteří jdou proti proudu, jsou to excentrici a venku prozkoumávají nové možnosti, svoje i toho sportu. A tohle je hodně zvláštní, jako jedinečné. A nemyslím si, že to ztratíme. Ale je to něco, co se s vyšší oblibou lezení mění. A fakt bych nechtěl, aby tenhle ten duch lezení zmizel. Že se lezení dostalo na úroveň olympijského sportu, to je úžasná věc, ale důležité je nestratit kořeny a pořád být dál i v té přírodě. Víš, lezení je jedna ze základních činností, kterou si osvojili už naši předkové a je to mnohem hlubší, než nějaká lidmi vytvořená soutěž. A byla by veliká škoda, kdyby tahle podstata lezení vymizela. Byla by tragédie, kdybychom to ztratili. Nakonec každý si může vybrat svoji vlastní cestu. Můžeš dělat, co chceš, závodit na vysoké úrovni, můžeš zažít dobrodružství v horách, nebo třeba jít lézt nad moře. Můžeš dělat, co chceš. Vážím si té stránky lezení, díky které tenhle sport nezapadá do zbytku společnosti. Pro mě to byla jedna z věcí, která mě nesmírně přitahovala. Dělal jsem různé tradiční sporty, ale necítil jsem, že by to bylo skutečně pro mě. Horolezci většinou nezapadají úplně do zbytku společnosti. Ve Spojených státech se hraje baseball, fotbal, rugby a všechny tyhle věci jsou takové jako mainstreamové. To, co zkouší každý. Když to lezení je od mainstreamu velmi vzdálené. A osobně si myslím, že je na tom něco kouzelného a toto chci dál sdílet s lidmi. Toto chci, aby se nestratilo, tahle ta magie. Chci to sdílet s lidmi. Chrisi, díky moc. Děkuji ti za tuhletu lekci o hledání své cesty, o hledání toho správného citu pro rovnováhu. Jak jsi říkal, že se jmenuje tvoje zítřejší přednáška? Climbing as a life journey, lezení jako životní cesta. Vím, že to není zrovna originální, ale přišlo mi to nejlepší. Ale to má ten skutečný obsah. Ve tvých slovech, ve tvých očích, ve tvém srdci, to všechno je. Moc krát ti děkuju. Bylo mi potěšení taky. Děkuju, ahoj.
Díky, že jste poslouchali až do konce, díky za každý like, každé sdílení i odběr. Obzvlášť zdravím všechny podporovatele na herohero.co/Petr Horký, kteří mají video i audio bez reklam a kde si také můžete poslechnout anglický originál. Mějte se všichni krásně a za týden ahoj, váš Petr. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.